Dámy a pánové, vážení fotbaloví fanatici a fanatičky, vítáme vás u druhého vydání Derby podcastu, kde se snažíme o kultivovaný hejt mezi Sláví a Spartou. Máme v Derby podcastu takový pravidlo, že ho vždycky začíná ten, jehož tým se v Fortuna Lize nachází na nižším místě v tabulce, což je aktuálně bohužel Slávě. Na druhou stranu nás slávisty může hřát fakt, že už jsme téměř jednou nohou v evropské lize, zatímco na Spartu velice pravděpodobně bude čekat los Eklu. Na začátek asi krátký shrnutí toho, co vás dneska v tomto podcastu čeká. Podíváme se v první řadě na předkola evropské ligy, který odehrála Sparta v Záhřebu a Slávě doma se Zorjou Luhansk. A mrkneme se taky na právě proběhlý kolo Fortuna ligy, kde Slavia ztratila body remízou v Jablonci a Sparta porazila doma Karvinou. A taky se podíváme, co nás čeká v tomhletom týdnu ve fotbale, to znamená pokračování předkol evropské ligy a taky Sparta zavítá do Liberce a Slavia přivítá doma Karvinou. Jendo, já tě zdravím a položil bych ti asi hnedka první otázku. Jak se těšíš na ten los Eklu, kde vás čekají týmy jako Klaksvík, Čukaričky nebo FC Balkáni? Ahoj Franci, ahoj Spartani. Věřím, že tenhle podcast se vám bude líbit stejně jako pohled na ligovou tabulku. A když se vrátím teda ještě do Záhřebu, tak myslím, že je zasloužený výsledek na ten los. Abych ti odpověděl, se netěším Eklu a proto věřím, že, že tenhle ten čtvrtek vyprodáme Letnou a znova poženeme náš tým k tomu, aby uspěl. Myslím si, že nám stačí výsledek 2-0 a co jsem se tak měl možnost bavit na stadionu s kamarády nebo s ostatními lidmi, tak všichni očekávají, že Sparta vyhraje. Teď jde jenom o to, jestli se nám podaří vyhrát o ty dva góly, aby jsme se právě vyhnuli losu Eklu a drželi krok s evropskými týmy s větší kvalitou. Takže snad jsem ti dobře odpověděl, že ještě není všem dnům konec a my ve čtvrtek budeme bojovat o postup do evropské ligy. Hele, já si dovolím teda ještě takovou doplňující otázku rovnou. Potom, co jsem, přiznám se, viděl jenom se střihy, protože to bylo v relativně podobný čas a já jsem byl na fotbale v Edenu. Nemyslíš si, že ta vaše obrana prostě nemá evropskou kvalitu? Protože co já jsem viděl, tak vy, když nastoupíte vlastně proti skutečně kvalitnímu soupeři, tak vzadu prostě nestíháte a ty góly, které jste dostali, byly opravdu jako šílený. Druhá branka, prostě kdy jste nechali dvakrát nebo třikrát dorážet soupeře na tom vápně, v podstatě byli jenom Chorvati, od vás tam nikdo nebyl. Ten třetí gól byl taky vlastně jako úplně šílený. Přišlo mi, že vlastně jak Krejčí, tak Sørensen prostě nemají ani jako rychlost, obratnost na tuhletu úroveň. Tak myslíš si, že na to jako vůbec máte, že tam patříte? No, myslím si, že na to určitě máme. Musíme brát v potaz, s jakými týmy jsme se potkali. A pokud já nebudu brát to prodloužení z Kodaní doma na Letný a budu brát jenom pouze odehraný čas, to znamená 90 minut, tak my jsme v Evropě odehráli 3 zápasy a se 4 obdrženými góly pouze. Takže je to průměr něco okolo 1 gólu na zápas. Což si myslím, že ta obrana, jakoby, to jsou dobrý čísla pro ní. A co takhle se můžeme podívat, když srovnám i s ligou, ty jsi se ptal samozřejmě na evropskou ligu, ale když to tak vezmu jako všechny zápasy v této sezóně, tak my i v lize máme jeden obdržený gól na zápas, takže jako neviděl bych to jako slabinu týmu. Naopak si myslím, že ve Spartě máme daleko vyváženější defenzívu než u vás ve Slávii. A to je z toho důvodu, že u vás máte ve obraně pouze Ogbua a Holeše, který je stažený ze zálohy. A pak tam máš hráče, jako je Ousu, Kačaraba,
já ani nevím, jestli tyhle ty hráči chodí hrát za Bčko, nebo jestli jsou jenom v tréninku, nebo jak vůbec fungujou teďka. Ale to jsou hráči, který kdyby nastoupili do Evropy, tak to je prostě neuvěřitelný průchodák. Takže z mýho pohledu Sparta má kam šáhnout. Všechny čtyři obránci jsou, stopeři jsou vyvážený a sehraný. Takže pokud vám vypadne Ogbu nebo Holeš, tak mě by zajímalo, koho vy chcete nasadit do obrany, jestli máte vedle Honzy Bořila, který ve 36 letech tam lepí tu 32, díru. 32. 32, aha, pardon. Tak to zase tady není, já jsem se, že mu je 36, tak to se omlouvám. Takže jestli tam máte někoho dalšího, kdo je schopný naskočit, pokud postoupíte v Evropě do Eklu nebo do Evropské ligy, protože mi přijde, že stavět hru na dvou stoperech je poměrně málo. Co si o to myslíš? Hele, je pravda, že Ousou ani Kačaraba úplně možná nemají dostatečnou kvalitu, respektive podle mě Kačaraba ji prostě asi nemá. Ousu bych řekl, že spíš je prostě pořád takovej Janek, dělá z matky, což prostě na stoperu je jako asi nejhorší pozice, kde, no, s golmanem, kde bys něco takového mohl dělat. Ale zase za prvý máme Tomáše Vlčka, vašeho odchovance, který se vrátil z Pardubic, který ve čtvrtek v předkole Evropské ligy předvedl jako vynikající výkon. Řekl bych, že zatím jeho nejlepší výkon ve Slavii, opravdu jako tentokrát poprvé asi i celkem bezchybný. To je jedna věc. A druhá to, že my teďka spíš jako preferujeme ten tříobráncovej nebo třístoperovej systém a tam jako do něj můžou pasovat i hráči, kteří nejsou úplně přirozeně stopeři. Několikrát v několika zápasech už tam zahrál Masopust. Dovedu si představit, že tam může hrát zleva Honza Bořil. Takže já si myslím, že s naší obranou jsem jako úplně spokojený a žádný jako nějaký nervy z toho nemám, ale myslím si, že třeba Kačaraba by vlastně asi měl hledat nový angažmá. Nemyslím si, že na Slavii má kvalitu a Ousu si zase myslím, že to je hráč, kterýho bychom ještě mohli nějak docela jako dobře zpeněžit a asi bych se nebránil tomu ho prodat a třeba vzít někoho v podobném věku, ale třeba z České ligy a hlavně ideálně jako levonohýho, protože tam vlastně nemáme jako nikoho, kdo by hrál jako, kdo by byl levák, jo? Takže to by se nám určitě hodilo. Jako ty jsi nemohl vidět zápas Sparty, tak já jsem nemohl vidět Slávy, jak se jí dařilo v Evropě, sledoval jsem pouze po očku, že dlouho trval stav 0-0 a ukazovala se vaše útočná nemohoucnost. I přesto, že pravděpodobně si vytváříte dost šancí, tak nejste schopni najít útočníka, na kterýho by byl spoleh. A tak mě zajímá, jestli vám bude stačit skóre 2-0 ve venkovním prostředí a bereš to jako jasnou věc postupu. A taky, koho si myslíš, že nasadíte do odvety, do útoku, protože ten útok si myslím, že skřípe a nevím, jestli vy jste spokojený s tím, jak koho máte vepředu a jak ty hráči se prezentují. No hele, útočná nemohoucnost, jako my jsme měli dohromady 27 střel proti té Zorě, takže útočnou nemohoucností bych to jako nenazval, ale určitě jako v tom zakončení to bylo slabší. Proti té Zorě i třeba Ivan Šranc, což je jako rozený střelec, který má jako opravdu vynikající zakončení a je vždycky chválený, tak ve dvou absolutně tutových šancí jako selhal, anebo ho prostě docela dobře vychytal golman. Je pravda, že prostě těch šancí tam byla opravdu spousta a až do asi 1.80. minuty jsme nic neproměnili, pak nás spasil Tyžany a ještě vlastně úplně na závěr po zajímavý akci Bulavaty Feho, mladýho kluka, který válí spíš za Bčko, tak ještě zvyšoval na důležitých, hodně důležitých 2-0 Masopust. No a
když se podívám na tu odvetu, tak myslím si, že právě ten druhý gol byl strašně důležitý. Jo? A kdybychom tam měli za stavu 1-0, budu určitě nervóznější. Na druhou stranu opět, stejně jako s tím Dniprem, byl podle mě vidět jako jasný rozdíl v kvalitě těch týmů. A myslím si, že od nás by byl fail, kdybychom si ten postup nepohlídali. Nemyslím si, že je to rozhodnutý, to bychom tam museli jet s 3- až 4gólovým náskokem aspoň, abych byl jako víc v klidu, přece jenom prostě 2-0, stačí jedna blbost na začátku, nějaká hloupá ruda nebo nějaká penda a vlastně hnedka ti teče do bod, takže jako rozhodnuto to podle mě není, ale máme náskok dobrý a jsme kvalitnější tým, takže se úplně nebojím. A jenom ještě k té asi poslední tvý otázce, koho čekám v útoku v té odvetě. Hele, nemyslím si, že bude hrát Venca Jurečka, který teďka opravdu, jako asi se dá už fakt říct, že je z formy. Teďka v Jablonci opravdu jako nepůsobil moc dobře. Asi bych čekal, že tam dá možná znovu Chytila, stejně jako v domácím utkání, a případně, že dostane znova šanci od začátku Tyžany. Ale spíš čekám toho Chytila, který je přece mnou jako víc do kombinace a myslím si, že toho Tyžiho, případně Jurečku, si necháme do té odvety. No. A když už jsme teda u těch útočníků, tak já bych se podíval rád na téma Honzy Cuchty, který teďka vlastně poslední dny je jako hojně probíraný. Za prvý, protože vlastně v tom Chorvatsku nastoupil jenom nakonec, dostal před ním přednost Olatunji a dnes včera proti Karviní nenastoupil vlastně vůbec a začalo se hodně spekulovat o tom, že je od něj zájem z Midtjyllandu a dneska vlastně na e-sportu jako probíhala velice zajímavá debata o tom, že Sparta ho jako chce prodat, což teda v zápětí bylo trošku jako dementováno ze strany Sparty, ale mluvilo se tam o tom, že vlastně v přípravě dost zlobil a začíná se prostě projevovat ta jeho jako dost jako netýmová povaha. Tak já bych se tě vlastně chtěl zeptat, jako co si o tom myslíš, protože času má Sparta strašně málo, za prvý na to dobře třeba někoho prodat, ale za druhý hlavně na to přivést nějakou náhradu vzhledem ke ztrátě Čvančary. Tak co si myslíš? Myslíš si, že vám tu kabinu může jako Honzík Cuchtu trošku jako rozesrat, nebo myslíš si, že ho jako zvládnete ukočírovat a že byste ho měli držet za každou cenu? Děkuju a myslím si, že ho kabina pohlídá, aby je to profesionál, tak aby se podle toho i choval. A asi bych začal odpovídat tím ohledně tvé otázky, ohledně Midtjyllandu. Tak od Midtjyllandu nabídka přišla, byla příliš slabá. Oni nabízeli nějakých 4 až 5 milionů eur. A to při pohledu na to, že my jsme ho kupovali za nějakých 2,5 milionů, tak by Sparta na tomhletom transferu vydělala nějakých 2 miliony eur. A to se zdá, myslím, každému člověku, který rozumí fotbalu a vydělat na takovýmhle hráči, když se tolik zainvestovalo, prostě málo. Takže Honza Cuchta, je to potvrzeno, zůstává ve Spartě. A co se týká těch otázek, jak on nastupuje do těch zápasů, tak on je odehraný 6. kolo ve Fortuna Lize a on hrál 4 kola. Nehrál poprvé v Jablonci, kdy nastoupila komplet celá B sestava, pokud to tak můžu říct. A proti Karviní nehrál tenhle ten víkend z toho důvodu, že měl v týdnu virózu. Takže myslím si, říkal to i Brian Priske, že musí se nejdřív pořádně vyléčit, musí zapnout v tréninku o dost víc. A shrnul to tak, že prostě v útoku máme hladový kluky, ať už je to Olatunji, který si myslím, že byla skvělá volba v tom Záhřebu, protože ten byl hodně nepříjemný pro tu obranu Záhřebu svým napadáním, důrazem, takovým tím stylem hry, když se hraje na jednoho útočníka, tak si myslím, že to odehrál absolutně skvěle. Takže myslím, že Honza Cuchta, dneska proběhl i médii, že on od jeho agenta, že ve Spartě je spokojený. V podstatě na trvalý přestup přestoupil před 2 měsícema teprve. Takže on nemá vůbec důvod jaka Spartu opouštět, pokud přijde průměrná nabídka, jako přišla z Midtjyllandu. Ale samozřejmě, pokud by přišla nějaká vyšší nabídka, třeba 8 milionů euro z Bundesligy,
tak tam si myslím, že kdyby on neodešel, tak tam už by mohl v kabině prostě fungovat trošku, jak to říct hezky, no, že by z toho nebyl úplně nadšený, že třeba nejde, ale myslím si, že i on sám úplně neprahne po dánský lize. Takže jsem rád, že zůstane a věřím, že bude útočníkem číslo jedna, že se rozjede, protože odehrál 4 kola, střel 3 góly, takže tam se o nějaký neformě nebo nepohodě ještě vůbec nedá mluvit. Když to porovnám třeba s panem Jurečkou, který může kopat asi úplně všechno, ale nedá vůbec nic. Vůbec jestli nevím, že si dal už v tréninku gól letos, nebo jak je na tom? Ale tak jako myslím, že pan inženýr prostě na rozdíl od Cuchty je jako člověk inteligentní a na výši, tady váš prostě chovatel slepic. To není takový problém, jako jestli on někam odejde nebo neodejde. Problém je, že se prostě chová jako pičus vůči spoluhráčům. Myslím, že už to jako několikrát to bylo vidět i v této sezóně, kdy tam prostě na ně řval jako a tak. A to prostě jako takovejhle spoluhráč jako sám si určitě podobný typy, jako pamatuješ, ten se ti jako dřív nebo později jako omrzí jako spoluhráči. Já jsem taky nikdy neměl rád lidi, kteří na mě řvou, že jsem kopyto a že mi radši nebudou přihrávat a nevím, kde si, co si, jako a většinou ten tým to jako nenesl dobře, jo. Takže já se spíš bavím o tomhletom, jako o tom jeho křivým charakteru vlastně. Jo, a sám jsem zažil v tohleto ve fotbale, naopak já jsem byl trošku podobný chováním Kuchtovi právě, ale ve finále rozhodovaly ty góly a jakmile člověk dává góly, tak si myslím, že to pro to vedení toho týmu, když ví, že mají v útoku někoho, na koho se můžou spolehnout, tak pak přebije tyhle ty negativní emoce, které tam jsou. A naopak já jsem teďka viděl o přestávce s Karvinou při rozcvičce a působil velice dobře, jakoby bavil se se spoluhráčem, přihrávali si, byl dělal srandičky, takže já věřím, že ten o tom Midtjyllandu viděl, že nějaký zájem o něj v Evropě a že prostě je to pro něj motivace zase pracovat o trošku víc, protože Brian Priske s ním měl už problémy po letním soustředění, kdy se mu nezdálo, že pracuje naplno a myslím si, že tenhle ten že to přesvědčení o tom, že má navíc, stále panuje, takže tam si bych řekl, že od Sparty bude dostat maximální podporu, aby se dostal do pohody. Takže takhle bych asi uzavřel téma Honzy Kuchty a věřím, že on nastoupí, že Sparta bude hrát na dva útočníky doma a jedním z ním bude právě Honza Kuchta a třeba to trošku prolomí v té Evropě, kde na ten gól čeká. OK. Tak probrali jsme první předkolo, trošku jsme zabrousili i do toho druhého předkola, takže ještě teda zkusím jako doplnit, ty teda čekáš, že nastoupíte se dvěma útočníkama, že tam bude jako Honza, Kuchta a jako Olatunček, nebo myslíš jako změnit? Řekl bych, že by mohli naskočit ve dvou útočnících, jeden bude pod hrot, ale na tom hřišti si myslím, že budou oba dva vepředu, protože Sparta opravdu do toho musí šlápnout hnedka od začátku. V podstatě máme podobný rozdíl brankovej, jako máte vy. Já sám si naznačil, že prostě rychlej gól, penalta červená, to hodně ovlivní ten zápas a pokud Spartě se podaří střelit brzký gól, tak ta Letná prostě bude na nohou a mohlo by to být dobrý, takže my spolíháme tady na to, nebejt nervózní, když to bude 0-0, případně 0-1, tak by samozřejmě tam muselo dojít k nějakému pohybu v tom týmu, ale hrát ze zabezpečený obrany a věřím, že to, co se nám nepovedlo v Záhřebu a co si stěžovali Brian Priske, že se mu absolutně rozpadla ta defenzivní strategie, takže naopak doma potvrdí, že ty stopeři budou soustředění. Takže hodně podobný situace, jak Sparty, tak Slávě. Je to o dva góly a není to zase tak moc. OK, hele, a jenom teda, když jsi zmiňoval, že byste hráli jako na dva útočníky, což znamená, že byste se trochu jako vlastně vrátili k tomu rozestavení z loňska, že jo, když jste hráli Kuchtu s Čvančarou, tak jako nemuseli byste teda obětovat potom tím pádem jedno z dvojice Birmančevič, a Haraslín. Ježiš, teď Haraslín. Haraslín.
Jo. No, on v podstatě na tom loňském ročníku, tak Čvančara byl právě psaný na pravém křídle, ale na tom hřišti se pohyboval hodně vepředu, takže museli bychom obětovat jednoho, ale teď záleží koho. Jo, myslím si, že jak Harasín, tak Birmančevič mají výbornou formu, a tak my bychom museli prostě sáhnout do zálohy, do střední zálohy, a tam bych si dokázal představit, že bude hrát Kajrinen a prostě Podhrot místo Sadílka bude hrát Olatunji. Ale je možný, že nastoupíme na jednoho útočníka a později to doplníme na dva či tři. Ale myslel jsem to spíše tak, že Sparta určitě do té odvety půjde v hodně ofenzivním složení. A takže to čekám, že musíme hrát na góly. To jo, to právě taky vám je Chorvati nasázej, že jo, až to proti ním otevřete a setkáte se opět jako s potřebnou kreativitou proti vám, tak těším se, že to bude jako pěkná show, i když samozřejmě budu sledovat na jiném kanále úplně jiný fotbal. No. 0-0. Ale a co teda od toho čekáš? Jaký čekáš výsledek? 2-0. 2-0 prodloužení a snad tentokrát už to vyjde v tom prodloužení. A zase Petby a zase Krejda. A od vás čekám, jestli si můžu tipnout, tak bych čekal 1-1. Opět ne více jak jeden střelený gól, co se vám v této sezóně povedlo už poměrně hodněkrát. Ale může se stát, že vyhraje to opět 2-0. Takže budu věřit v brzký gól Zorie, aby bylo trošku nervozitky u vás na střídačce. A samozřejmě, pokud to půjde do prodloužení, tak to bude zajímavý. To každopádně. Takže já si myslím, že jsme takhle ty evropský poháry probrali i s odvetama. Máš nějaký informace, ještě se zeptám, nějaký informace k tomu, kolik fanoušků se chystá do polského Lubinu, kde hraje svý domácí utkání Zorya a jak očekáváš vaše složení? Budou tam nějaký změny? Pošetřili jste o víkendu hráče, stálo vás to 2 body, tak půjdete do toho v tom nejsilnějším, co máte? Hele, tak co se týče jako výjezdu do Lubinu, já nejedu, ono je to skoro 900 kilometrů. Nejsem si úplně, jako nezjišťoval jsem, jak se na to tváří sešívaný, předpokládám, že určitě jako solidní support tam bude, ale ta vzdálenost možná jako bude hrát trošku nějakou roli, taky to, že prostě jako je to pořád předkolo, takže si myslím, že máme tam myslím vyhrazených 1200 lístků, samozřejmě doufám, že ideálně se to vyprodá všechno, já se na tom osobně jako nebudu podílet, což mě jako mrzí, ale doufám, že aspoň většinu toho sektoru vyprodáme, aby jsme tam jako zase měli jako pěknou atmosféru. No a co se týče sestavy, hele, já si myslím, že bude relativně podobná jako v tom utkání prvním proti Zorě, s tím, že strašně doufám a modlím se za to, aby jsme už měli zpátky zdravýho Oskara, protože Oskar se za Fejrisem je naše prostě top záložní dvojice, která je jako skvělá, kreativní a ty hráči si mezi sebou začali rozumět. Osky nám teďka týden vlastně chyběl, nebo no, zhruba týden, takže v něho jako hodně doufám. Jinak si fakt myslím, že to může být jako téměř stejný, to znamená vzadu bude Tomáš Vlček, i když teda už budeme mít k dispozici Igoha Ogbu, takže u něj se asi taky dá docela pravděpodobně čekat, že by se mohl dostat do sestavy a to by asi znamenalo, že by tam spíš byl na úkor jako toho Tomáše Vlčka. Jo, ale každopádně určitě čekám nejsilnější možnou sestavu. Jak jsem říkal, prostě rozhodnuto není a jako víc než já to rozhodně ví jako náš trenérský štáb a celý klub, takže pro nás je tohleto zásadní, protože my na rozdíl od vás do Evropské ligy patříme kvalitou a chceme jí hrát, chceme jít na Liverpool a nechceme jít do Čukaričky, no. Takže tak. Tak asi se můžeme se asi dostat k té lize pomalu.
Tak vy jste dali Karvinou 3-1, když nakonec taky jste se jako nervovali vlastně, když snížili, že jo, na 2-1 asi v 81. minutě. Měli jste to utkání jako dost pod kontrolou až do úplně jako stupidní chyby Adama Karabce. Začíná to vypadat, že Sparta má asi problémy s disciplínou, protože to je druhá jako docela hloupá ruda. Tato je teda mnohem hloupější než tu, co předvedl Laďa Krejčí. Ale zase jste si to jako zbytečně zkomplikovali, tentokrát vás to body nestálo, tak jak bys to utkání hodnotil a co říkáš na toho Karabce? Jo, tak Sparta hrála doma a hrála proti hodně slabému soupeři. Já si myslím, že když Karviná přijede kamkoliv ven, tak jsou minimální šance na nějaký bodový zisk. Kor, když přijede do nějaký tý top trojky, top pětky, tak tam je to víceméně bez šance. A mně se moc líbilo, že nastoupil v základu Adam Karabec, protože v minulém díle jsem se na něj ptal, že jsme nevěděli, proč vlastně vůbec nezasahuje do zápasu, a v páté minutě dal góla, který byl po poměrně hezký individuální šanci, kdy si narazil a vypál pod břevno. Bohužel to pak nezvládl, si myslím, emočně, kdy ho fauloval hráč a on zbytečně oplácel a musím říct, že byla zasloužená červená karta. Jednalo se o nedisciplinovanost, což vůbec nejde porovnat s poslední kartou Ládi Krejčího, který to prostě hasil na poslední chvíli a byla to tmavě žlutá, jo, nebo světle červená. Ale dvě červené karty oslabily ten tým celkově, že musel šáhnout níž, fyzička šla rychleji dolů, takže to nebylo dobrý pro ten celý tým, ale myslím si, že to všichni zvládli, došlo tam ke střídání poměrně šikovnému. A co mě se na tom zápase i líbilo, že na pravýho wingbacka jsme zkusili Kubu Peška, což jsem říkal, že je jedna z variant na místo Mejdra s Wiesnerem, ale asi až těžší zápasy prověří Kubu Peška, jak bude stíhat proti silnějším soupeřům, že tak asi nejde hodnotit, že by tam měl hrát pravidelně. A další změnou a velkým překvapením pro mě osobně byl Pavelka v základu a minule se mi nepodařilo odhadnout situaci ve středu zálohy, že jsem očekával, že to byl Pavelky poslední zápas v základu. A ono Ejhle za týden s kapitánskou páskou přivedl tým a musím říct, že to bylo opět hodně pomalý, hodně opatrný, ale dal gól na 3-1, což dal Spartě klid. A bude hrát dál, no. A bohužel si pojistil tak nějak místo, když ne v základu, tak aspoň blízko základu. Bylo opět vyprodáno po 10. v řadě, takže velký dík všem Spartanům, všem, co prostě teďka tu Spartu ženeme a bavíme se tím. A na druhou stranu z Karviny přijelo 6 fanoušků, takže opět prostě nepochopitelný pro mě zcela udělat si jednou, dvakrát za rok výlet se svým týmem do Prahy. Si myslím, že by mělo mít chuť víc fanoušků toho týmu. Dál tam byl... Proč tu ligu hrajou, jako vlastně, když prostě tomu nikdo nefandí, jako nikdo tam nepřijde, mají docela pěkný stadion, ani ten 4000-ový stadion nevyprodají. A pak prostě nikdo jako nepřijede a zrovna jako na prostě slavný stadion, i když je to prostě hnusný lešení, kde vystupoval Štrougal s Husákem, ale pořád prostě já tomu nerozumím a rád bych, aby nějaký Karviňák mi jako vysvětlil. Jenom v Praze žije lidí z Karviní, ty vole, 10 000 aspoň. Jo. Jenom ty, co žijou tady, tak by prostě zaplnili ten sektor. Ty vole. Tak, to chci říct, že jako to, že se nikdo netáhne těch 450 kilometrů z Polska sem, pochopím, ale tady v Praze prostě, já znám fakt dost lidí, ještě kor z Karviny a proč oni tam nejdou, netuším, je to smutný, no. Ale jenom abych to ještě dohodnotil, ten domácí zápas, tak Matěj Ryneš dal svůj první ligový gól, jedná se o odchovance, takže tam panuje s tímhle tím velká spokojenost, který nastoupil na levém wingbacku. A v podstatě zase Sparta dala jakoby dost gólů, 3-1 a do útoku to nedřelo. A co se týká brankáře, tak tímhle tím nástupem i proti slabšímu týmu
jako je Karviná, si potvrdil pozici jasný brankářský jedničky ve Spartě Vindál. Takže takhle za mě vypadal tým Sparty. Co se týká Karviný, tak se mi poměrně líbili jejich afričtí útočníci. Solidně, rychlostně vybavený a měli poměrně dobrou organizaci hry, která si myslím, že na týmy ze spodní části tabulky by měl stačit a nemyslím si, jak jsem viděl v minulém kole Karvinou, že by ten tým měl sestoupit. Takže sice začátek, ale poměrně dobrý hráči. Vzadu to organizuje Svozil, který dřív hrál za Baník Ostrava a není to tým, který by měl dostávat všude bůra, takže i na tom našem výsledku 3-1 to je poměrně dobře vidět, i když půlku zápasů jsme hráli v 10 proti ním. Já jsem koukal na váš zápas, který jste hráli v Jablonci. Myslel jsem, že se trošku podíváte na to, jak se hraje s Jabloncem, když Sparta je tam sfoukla 5-1. A Deník Sport ohodnotil tento zápas známkou 4 z 10. Souhlasí s tím, že Slávie je v lize velice těžko koukatelná pro nezaujatýho fanouška? Tak ty vole, ty nejseš nezaujatý fanoušek, jo? Ty seš hodně zaujatý fanoušek, takže ty nám kritizuješ jako jakýkoliv zápas, kde prostě totální mašina, dominance, krásný útočný fotbal a stejně říkáš, že to byla nuda, jo? Takže, protože tam čekáš, vole, že tam zlindáš góly a budeš se nad tím bavit, jo? Takže, nebylo to úplně zajímavý utkání, já jsem teda tam byl, takže jsem to sledoval jakoby spoza brány z kotle, takže jsem neměl nějak extra jako dobrý výhled na ten zápas, ale jenom ten fakt, kolik tam bylo faulů, strašně rozkouskovaná hra, to prostě jako nikdy není dobrý pro hezký fotbal, i přesto, že se to hrálo jako na hezkém trávníku, řekl bych, že jako vlastně Jablonec hrál docela kvalitně, jako určitě nebyl tak marný jako proti vám, tak to se ukázalo na tom výsledku. A jako jestli známka Sportu 4-5, hele, prosím tě, Sport jako dal Vindálovi po tom, co dostal 3 fíky proti Kodani a pak nechytil jedinou penaltu a nejenom, že nechytil, ale ani se nevydal správným směrem, tak dostal 7 nebo 8 a Kolář, který vychytal 0, tak dostal 6, jo. Takže tady nějaký hodnocení Sportu, to je prostě relevantní, asi tak stejně, jako co si o tom myslejí lidi, vole, v Bolívii nebo kde. Ale nebylo to extra pohledný utkání, to jako, to bych asi jako potvrdil, no. Prostě bohužel to bylo strašně usoubojovaný, bylo tam jako relativně málo šancí, Jabka měli vlastně v podstatě jednu jedinou šanci, kterou jako proměnili, kvůli chybě Koláře hlavně a celkově špatnému postavení obrany, ale hlavně, jako bych řekl, jako docela velký chybě našeho brankáře. A my jsme tam jako nějaký akce dopředu měli, ale jim se to dařilo jako rozkouskovat a moc jsme se tam nedostávali, nevytvořili jsme si žádný velký tlak, takže jako extra koukatelný to nebylo. No. Tak vlastně jsem rád aspoň, že jsem byl na tom stadionu, protože to si přece jenom člověk aspoň užije, jako to fandění, jo, kdybych se na to díval doma u telky, tak asi přitom tak polovinu času strávím někde čuměním na Twitter, co o tom píšou jiní lidi a tak. Jo. Ale a při pohledu na odchody ze Slávie před sezónou se zdá, že jste příliš dobře neposílili, jenom zmíním ty odchody, co si pamatuju, tak Jurásek, Olajinka, Linger a z těch příchodů chytil Valem. Myslíš si, že jste vhodně doplnili tu sestavu, protože na mě to teda působí, že ty hráči tam za prvý ani moc nezapadli a za druhý se jim ani příliš nedaří, když vezmu třeba toho Valema, myslím, že střídal o poločase, nevím, jestli šel rovnou i s Hromadou, ale tyhle ty dva, jako to je neštěstí na ně koukat, jak tvoří hru. Hele, jako Valema ještě nechci hodnotit, odehrál prostě 2 poločasy zatím, je tady úplně nově, vždycky a obzvlášť ve Slavě jako trvá, než se ty hráči s tím nějak zžijou a navíc prostě jako teďka
teďka, jako jak ho, když ho Indra Trpišovský nasadil jako s Kubou Hromadou do zálohy, který prostě, jo, Kuba Hromada je jako soubový hráč, ale jako je nekreativní hodně, fakt jako nic moc nevymyslí, když tam měl asi dvě jako věci, kdy někoho trošku jako vyslal za obranu, ale jinak opravdu to není jako jeho přednost ani náhodou. A ten Konrád Valem vypadalo, že úplně jakoby nemá úplně dobře asi definovanou roli v tom zápase. Mi přišlo, že tak nějak jakoby nevěděl přesně, v kterých prostorech se má pohybovat a co se od něj chce. A nebo možná to věděl a neplnil to. Jo, to je taky jako dost možný. Stejně jako to neplnil Hromada, ale ono prostě, už jsme se vlastně o tom bavili v prvním díle podcastu, že prostě já si to myslím, že prostě ten Kuba Hromada může být jakoby v tří záložníkový záloze, ale když se hraje na ty dva, tak on toho druhýho prostě tak jako zabije, nenabízí se, nepomůže si úplně dobře, umí třeba dobře zajišťovat a tak, ale prostě pro ten kreativní fotbal, který my bychom chtěli hrát, tak prostě zvlášť v tomhle rozestavení jako není vhodný hráč. Takže si myslím, že tohle trošku byla od trenérů ne úplně asi jako chvalitebný krok, no. Jak to se stavili na druhou stranu, prostě za Fejry stál v nohách 90 minut, který ze čtvrtka, který fakt jako hodně vydechával po tom zápase, to bylo vidět, a prostě pro nás aktuálně jako je priorita hlavně ta Evropa určitě, a nebo jako hlavně se dostat prostě do té skupiny, pak si myslím, že už ta rotace třeba nebude tak prostě veliká, záleží taky na zdraví hráčů, kdyby byl zdravý Oscar, tak by to asi vypadalo jinak, no. Takže jinak, ne... ale ještě jenom rychle teda spát, no. Promiň, dopověz. Co jsi říkal? Ne, můžeš dopověz. Takže se spal na ty posily, tak jako přišel ještě Tyžany a chytil Tyžany, Konrád Valem, a přišel Šerif Sindián do obrany, který je ale zraněný, takže o tom zatím jako nelze nic moc říct. Stoper, kterýho jsme dlouhodobě chtěli, ale on teď byl asi rok a půl jako mimo hru, takže to je podle mě velká neznámá. A my se pořád ještě o někoho snažíme. Jo? Zrovna dneska jsem se na to tak doptával, tak jsou ve hře asi tři jména. Jedno z ligy minimálně, taky Afričan. Takže uvidíme, jako co z toho ještě dopadne. My bychom hodně potřebovali, si myslím, hlavně, jak už jsem říkal, toho levonohýho obránce. To je těžký sehnat. Jo? Proto taky David Jurás tak šel za tolik peněz, protože je to poměrně jakoby unikátní typ hráče, prostě leváku je asi evidentně jako míň. Ale jinak já jsem s posilama docela spokojený, já si myslím, že ten tým je dost silný, a já bych vlastně, kdybych mohl říct jako jednu pozici, kterou bych chtěl posílit, tak ještě jeden jako kreativní, ale silný záložník. Jo? Ten Konrád Valem asi je kreativní, ale je takový střízlík, jako je lehoučkej, přece jenom prostě v té záloze musíš podstupovat hodně soubojů, musíš je jako vyhrávat, a tam bych ještě někoho třeba trošku i zkušenějšího bral, no. Ale jinak jsem spokojený s posilama. Myslím, že na titul to bude stačit. Jo, váš trenér Trpišovský se často vymlouvá, že za špatnou hru může špatný trávník. V tom Jablonci si asi viděl, že ten trávník je v perfektním stavu. A tak by mě zajímalo, na co to svedl tentokrát, ten špatný výkon v Jablonci. Ale Trpišovský se nikdy nevymlouvá. Občas právem kritizuje špatný trávníky v lize, a jako řekni mi, jestli jako, když vidíš takový ty prosincový, únorový někde Liberce a Teplice, jestli si myslíš, že to je jako trávník, který je vůbec hoden jako první fotbalový ligy v Evropě teďka, jako není, jo. Takže on právem kritizuje špatný trávníky, ale vždycky taky chválí dobrý trávníky, a myslím si, že ten Jablonecký chválil, rozhodně se na nic nevymlouval, a prostě já myslím, že říkal, jako, že to bylo o nás, prostě sám i říkal, že jako záloha nefungovala, čím si myslím, že sám sebe jako trošku skritizoval, a pořád prostě jsme tam měli víc střel, víc šancí než ty Jabka, kopali jsme penáltu, jako, a takže tak, jako, trávník za to rozhodně nemohl, trávník byl vynikající, vypadal fakt jako skvěle, musím říct, a vlastně celkově, jako, na to se mě sice neptal, ale ten výjezd byl moc příjemný, musím říct, že jakoby ten jako přístup ze strany
Jablonecký k nám byl jako vzorovej, prostě i dobře zvládlý stánky, záchody, všechno, jako bylo to jako komfortní, příjemný výjezd, což je fajn a doufám, že to takhle bude, pokud možno, co nejdřív vlastně všude, jo, i na našich stadionech, prostě těm hostům, aby se jako chovalo jako dobře a slušně a oni to potom jako vrátějí, že jo. Takže jo. Tak, no. Jo, mám z toho stejný pocit, jak už jsme zmínili, tak Sparta pojede do Liberce a znova tam je vyčleněn v podstatě celý sektor a můžu jenom potvrdit, že stejnou zkušenost mám právě z Jablonce, kde jediný problém byl v podstatě někde rozumně zaparkovat, protože to město v podstatě není vůbec zvyklý na to, že tam může přijet tolikhle aut, takže tak věřím, že vy jste dobře zaparkovali a nešli jste přes půl města. Hele, hnedka na kraji lesa, takže úplně pohoda, pak jsme jenom vylezli ze staďáku a byli jsme první na dálnici, sice byla zácpa, ale to už není jako podstatný. Takže zaparkovali jsme skvěle, doporučuji před stadionem, odbočte doprava do lesa, až tam pojedete příště a tam se parkuje jako dobře a navíc pak nestojíte zácpy jako ven z města. Hele, tak ty jsi nakous to další kolo, asi se k němu můžeme přesunout, nebo máš ještě něco k těm jabkám? Jo, ještě mám jako jednu věc, že mě to utkání bavilo z toho důvodu, že za Jablonec nastoupilo trio bývalých Spartanů a zahráli výborně. Já už jsem v minulém podcastu zmiňoval jméno Polidara, který si myslím, že je důrazný a trošku mě mrzí, že není ve Spartě, protože ten kluk je velice skromný a chce na sobě pracovat. A druhým hráčem byl Filip Souček, který jeden čas patřil ve Spartě. Ne dlouhou dobu, ale několik kol patřil mezi nejlepší hráče na středu zálohy. A tím třetím byl 41-letý Tomáš Hipšman, možná už i 42. Takže toho jsem měl trošku obavy, aby on stíhal, ale musím říct, že všichni tři bývalí Spartani do toho dali to srdíčko a pomohli Spartě. A bylo to hezký na ně koukat, s jakým zaujetím hrajou. Takže to... Hlavně Souček, když nám tam... Hlavně Souček, když nám tam zprasil, vole, dvakrát hráče mimo hru na Zafejry, se si tam dovolil jako odporný zákrok, prase jedno. A Souček je takový trošku zmrdeček, podle mě, který jako dělá takový ty hnusný zákažný fauly, už to předvedl jako několikrát a docela se těším na to, až ho někdo pořádně jako se střelí, aby chlapec třeba jako dostal rozum, protože je mu asi 22, 23, zatím nepředvedl vůbec nic v té kariéře, ale vůbec nic. Jediný co, vole, takže dělá hnusný prasácký fauly, takže jako já doufám, že tohle to nenávidím opravdu a doufám, že se mu to jako nevyplatí vlastně a že se to otočí jako proti němu a že mu jako někdo trošku ukáže chlapcovi, kde je sever, protože na Zafejry se nešahá, ty vole, jo. Jo, musím zase jako tomu Součkovi, tak on dostal na začátku od pana inženýra, který není schopný trefit v 7-ligových kolech bránu, pořádně hnusný rameno na solár, takže myslím si, že i tenhle ten zákrok ho trošku nažavil a prostě on důrazný hráč je a je to přesně takový ten hráč, hodně podobný si myslím tomu hráčovi, který šel do Vezhemu na středu druhýmu Součkovi, aby jsme si je nepletli, takže Tomášovi Součkovi, řekl bych, že jsou takový podobný typově jenom s tím, že ten sparťanský Souček je o trošku víc důrazný, ale nechci říct, že by Tomáš Souček důrazný nebyl, ale je to hráč, který nejde, neschovává se, nejde od souboje, takže já Součka mám moc rád a ten jeho styl se mi moc líbí. Ty srovnáváš kapitána repre a hráče, který jako nedávno podepsal novou smlouvu v Premier League s frérem, který ze Sparty musel utíct do sestupujícího Jablonce, jako kámo. To sorry, tyjo. To fakt, tady ty dva vůbec, ty mají stejný fakt jenom to jméno. To je celé. Jo, tak uvidíme s věkem, jak on bude pokračovat v té kariéře, ale říkám, v té Sparky, když byl, tak odehrál několik fakt hodně dobrých zápasů a nás bavil. Několik. Jo, nebyl jich moc, on tam byl jednu sezónu, předtím byl zraněný, takže z toho důvodu. Ale já ho vidím prostě defenzivní záložník s poměrně dobrým přehledem. A ještě, co se mi v tom zápase líbilo, kdy dva hráči Jablonce tam Ogbuovi málem vyhodili kyčle jednou kličkou a v podstatě přehráli pět bránících hráčů, takže
To bych vyzdvihnul, že taková zdravý sebevědomí těch útočníků i v menším počtu, že to takhle zakončili, tak za mě docela hezký gól, i když jako to by se asi nelíbil, ale takhle 2-5 se často nevidí, že by končilo gólem. Ale z neutrálního pohledu, kterýho si teda nejsem moc schopný, tak jako hezký gol to docela byl, jako bylo to dobře vyřešená ta akce a sešlo se to s tím, že ji prostě tragicky řešil brankář, který vůbec jako neměl, nepotřeboval vůbec vybíhat a vlastně nabídnul to možnost toho lobu, který prostě ten jablonský hráč jako, ale jako kvalitně prostě využil, to je třeba přiznat. No hele, tak co, tak minulý kolo asi můžeme uzavřít, tak se ještě podíváme jak na poslední věc, a to je příští ligový kolo. Vyjedete do Liberce, kam jako si myslím, že ani my, ani vy nejezdíme rádi, to je prostě taková neoblíbená destinace. Na druhou stranu máte štěstí, že tam jedete vlastně hnedka v září, že to není žádnej jako únor, březen, prosinec a tak dále, kde je tam to oblíbený liberecký počasí a bahno, že jo. Nicméně Liberec jako, dá se říct, že se setkal s extra formou, ale mají jako, mají z 6 kol, mají vlastně 2 výhry, 2 remízy, 2 prohry, ale tam už musím říct, že bych si pár důvodů, jako proč byste mohli ztratit body, našel. Jedním z nich je, že tam třeba hraje vlastně řada jako ex-slávistů nebo hráčů, který mají něco společného ze Slaví, případně dokonce i jako buď nám patří, nebo na ně máme předkupní právo, navíc to trénuje jako Luboš Kozel. A plus je tam i nějaký ten Spartan, je tam Christian Friedek, který relativně v této sezóně formu má. Ten by taky mohl být proti vám jako slušně namotivovaný. Možná dokonce i Rambo by mohl něco předvíst, i když jako nedá se říct, že to je super kvalitní útočník, ale prostě je schopný dát góly, tak já doufám, že tady ten jako mix té bývalý nebo i aktuální klubové příslušnosti zajistí takový to maximální nasazení, a ty liberečáci jsou se jako schopní hecnout na ty Pražáky, jako do co skoro vždycky se hecnou, takže já doufám, že to na vás jako bude platit a že tam navíc pojedete ještě prostě s usazenýma očima z vypadnutí z Evropské ligy, vlastně s domácí prohrou ideálně. Tak co si myslíš, jako, jak tam jako můžete dopadnout? Tak kde vidíš ty cesty ke třem bodům pro vás? No, začal si poměrně dobře, takže bych se držel toho začátku, že do toho Liberce se asi žádnýmu týmu nejezdí a příjemně, ale co jsem tak mohl vidět letos Liberec, a ještě jsem si o tom dneska mohl psát s kamarádem z Liberce, tak tam není úplně klid. Fanoušci nejsou úplně spokojení s předvedenou hrou a v podstatě tohleto navnímat můžeš jenom pouze, když v tom městě tak nějak žiješ, že v té sestavě je pár hráčů, kteří jsou spojeni se Slaví. Zmínil bych třeba Jan Mikula, ale k tomu bych dodal, že věk 31 let. Mladší tam je Lukáš Červ a to je tak nějak všechno, co vím. A Liberec ještě tam je Prepsl, Filip Horský, Matěj Chaluš, jo, takže jako více hráčů, kteří měli nebo mají něco společného ze Slávy. Jo. Na mě ten Liberec působí hodně, hodně slabě do útoku, kdy v podstatě hodně podobný problém jako u vás. Útočníci nedávají góly. V tom Liberci je to ještě do takové míry, že nikdo z útočníků ještě nedal gól. A nemyslím si, že tohle to by se mělo jako nějak zásadně měnit skor proti Spartě, která má organizovanou defenzívu. Takže pokud by tam byla nějaká ztráta, tak si myslím, že by to bylo při výsledku 1-1. A to si ještě myslím, že by tam musela být nějaká standardka prostě pro ten Liberec. Oni nemají ani jako dvojku napsanou v týmu brankářskou. Takže ten tým jakoby, myslím, že je schopný tak nějak dát dohromady 11 hráčů, ale ta nadstavba toho, aby tvořili, aby to nějak vypadalo, i když trenéra Kozla poměrně uznávám, pardon, tak ten tým je poměrně slabý, a takhle, když vidíš napsáno Liberec Sparta, tak můžeš dostat pocit, že by tam Sparta měla ztratit.
ale já v to nedoufám a typuju, že minimálně o gol vyhráme. Takže pokud bude normální počasí, jakože se odhaduje, že bude nedeštivo, tak bychom si to takhle na konci léta v Liberci mohli zpříjemnit. A jedeš? Pojedu, možná syn bude mít zápas, takže ještě řešíme, v kolik to bude končit. Ale do Liberce jezdím vždycky rád, je to jak s Jabloncem, prostě dobrý spojení po dálnici a vyčlení nám velkou část tribuny, takže bude skvělá atmosféra od Spartanů, kterou bych rád zažil, takže jenom uvidíme, jak otcovské povinnosti mi dovolí jít na tento zápas. K vám přijede Karviná, je to už třetí zápas, který se budete hrát s týmem, který dříve hrál se Spartou a já bych zde neočekával žádný zaváhání. Nebo myslíš, že afričtí útočníci a nemohoucnost vašeho útoku zapříčiní alespoň domácí remízu? Hele, jako to by byl fakt obrovský šok. Jo, samozřejmě dá se čekat. Ona pak už je, je už potom ta reprepauza zasraná, nebo není? Je, že jo? Vlastně se odehraje tohleto kolo a pak bude reprepauza. Takže myslím si, že asi nebudem extra jako tolik jakoby rotovat, šetřit hráče po tom Luhansku, ale kdo ví, jak jako tam dopadnou prostě zdravotně a tak dále. Mm. A já si myslím, že si ten zápas budeme prostě všichni užít a že konečně trošku jako prolomíme tu střeleckou smůlu, kterou máme a fakt jako i z toho, co jsem jako viděl, co jsem přijel do Prahy z toho Jablonce, co jsem viděl druhou půlku vaší s tou Karvinou, tam jako není kvalita, prostě jako nevidím moc, jak by nás mohli ohrozit, ale samozřejmě my jsme jako poslední dva roky byli docela experti na to ztratit s těma úplně nejhoršíma týmama ligy doma. Naposledy, když Karviná byla v lize předloni, tak jsme vlastně doma s nima prohráli hnedka první jarní kolo, jestli se nemýlím, a nebo jarní nebo podzimní, a vlastně u nich jsme remizovali, takže jsme s nima získali jediný bod a vlastně ty 4 body tvořily asi 30% jejich veškerého bodového zisku. Něco obdobného se nám podařilo loni vlastně se Zborovkou Brno, že jo. Takže jako jestli nenastane nějaký takovýhle brain fart, tak si myslím prostě poklidný vítězství jako a pár útočníků už by se nám konečně jako mohlo rozstřílet a samozřejmě vyprodaný Eden, opět prostě festival jako zážitek pro všechny a kdo se tam nedostane, jakože nedostane, tak bude podle mě litovat, no, doufám. Hele, tak co, tak já myslím, že jsme pozvali všechny ke sledování všeho, co se teďka bude dít. Budu se těšit na los evropských pohárů, který, jestli se nemýlím, tak nastává tenhle ten pátek. Bude to všechno v trošku jiný čas, takže já doufám, že budeme losovaný dřív a vy později. A uvidíme potom, jak dopadne ta liga, ale doufám, že to ono. Doufám, že příště budeš uvádět ty, tak nám asi zbývá ta poslední ještě naše rubrička na závěr a kopyto kola, tak koho bys z té Slávie určil ty? Moc jsem se těšil na konec našeho podcastu, až budu moc vyhlásit kopyto z vaší sestavy. Já už jsem toho hráče zmiňoval dneska, mám pocit 3x a nebude asi překvapením, když kopytem kola ve Slávii vyhlásím pana inženýra z útoku pana Jurečku, který si myslím, že se absolutně nepotkal s formou a myslím si, že to je jedno z největších zklamání probíhajícího ročníku, nejen ve Slávii, ale beru to z celé ligy, že od krále střelců, který nedá v 6 posledních kolech ani góla a ještě působí tak nějak, jako, že tím gólem ani nesmrdí, ani nemá jakoby, formu na to pomoct tím ostatním hráčům, tak prostě věřím, že on teď asi odpočine a bude čekat znova na svoji šanci, protože těch šancí měl poměrně dost a když ho nepromění ani přímák těsně za vápnem, napálí, i když z toho paradoxně byla ruka,
a následně si vezme penaltu a tu penaltu zahraje tak, jak zahraje, tak já tam prostě nevidím tu kvalitu, aby nastupoval a měl pozici útočníka číslo jedna. Takže za mě Václav Jurečka. Koho by si vybral ty? Hele, jako mám trošku těžkou volbu, jo. Já bych asi primárně řekl Adama Karabse, protože předvedl prostě úplnou bytomost, jako ta červená byla fakt hloupá a vlastně jako on teď dostal šanci a předved, jako vypadalo to, že jí fakt chytá za pačesy, jako hrál dobře prostě, dal góla, že jo, jako zapojoval se dobře do vašeho útočení a pak si to podělá jako fakt jako velkou nedisciplinovaností. A to ve chvíli, kdy ty seš hráč, který je v pozici, že musíš jako přesvědčovat trenéra, že vůbec máš právo nastoupit aspoň třeba jako střídající hráč do toho zápasu, tak tohle jako, to je jako fakt od něj velká osobní chyba a úplně jako zbytečná a marná. Jo, na druhou stranu nic vás to nestálo, možná jeho to může stát, může to pro něj být významný fail v kariéře, protože prostě teď je v té rané fázi a tohle toho může odsunout do konce podzimu v podstatě mimo sestavu, ale já bych to skoro radši dal Sørensenovi za jeho jako úžasný příšerný výkon v Záhřebu, kdy se podepsal v podstatě téměř na všech gólech, který jste dostali a působil tam jako, že hraje jinou ligu, než by měl hrát, že prostě na to fakt nemá. A to se mi líbilo, musím říct, aspoň z těch záběrů, co jsem viděl, jak se tam jako otáčel úplně zpomaleně, prostě ty Chorvati tam kolem něj lítali a ta jeho jako nekvalita, který prostě nemá na tu Evropu, vlastně vás stála a bude stát mnohem víc, než ten Karabcův loket. Takže já dávám Sørensen. Tak jo, takže jsme tak jo. Probrali všechny otázky. Máme a všechny části scénáře. A budeme se na vás těšit příští týden, zase z kraje týdne, kdy už budeme vědět, jestli Sparta postoupí do Evropské ligy a bude hrát stejnou skupinu jako Slávie. A taky budeme vědět, jak bude vypadat tabulka po posledním ligovém kole před reprezentační pauzou, kdy si zase budeme moct trošku orazit po tom velkém návratu fotbalu po prázdninách. A já bych Františkovi rád poděkoval za dnešní podcast, za uvedení a budu se těšit, že i příště bude začínat. Tak jo. Jedno díky a děkujeme, jestli jste to dokoukali až sem a slávisti, přeju vám úspěšný fotbalový životní týden a mějte se fajn zase za týden. Čau, čau. Čau, Spartani. To je dobrý. Já to vypínám. Dobrý čas. Ale 57 minut. To je dobrý.